Dobrý den. Co byste doporučil návštěvníkům, aby si z dnešní prohlídky muzea odnesli? Já bych všem doporučil, aby pozorně poslouchali, měli přístroje dobře naladěné a aby nevynechali žádné stanoviště, protože si myslím, že tady ta výstava je moc hezká. Můžu se dozvědět hrozně moc zajímavých věcí. Čau. Jaké exponáty související se Zelenou horou tady můžeš vidět? No, já jsem tady viděl teda ty Jana Nepoulickýho, tam měl patronu. Jak jsem se teda ještě dáme dostat? Dobře, tak jo, tak děkuji za názor a za ty hezký vidět. Takže jak se máte? Dobře. A já bych se chtěl zeptat, jaký emoce ve vás vyvolává tady ta výstava? No, tak no, krásný tady. Ty jsou velmi nádherné a celkově se mi tady líbí. Že Kristýna taky nám něco povědět. Líbí se mi tady. Jo, je to hezké tady. Tak jo, tak děkuju a pokračujte dál. Takže já si myslím, že to muzeum z nás mělo tak vykoukat na tenhle původní kostel, abychom pochopili historii celého Žďáru. V tom kostele jsme se dozvěděli o něco o mniších, o jejich životě, jak se tady ta společnost vyvíjela a jak postupně vznikal Žďár. Také jsme se dozvěděli nějaké zajímavosti o různých povoláních. A celkově nás to mělo upoutat na to velkolepou stavbu. Pojď se.